Svitavští fotbalisté vstoupili do poháru Českomoravského fotbalového svazu úspěšně. 2 góly v utkání s Předměřicemi nad Labem jim zajistili výhru a postup do druhého kola. V něm na domácím hřišti přivítali účastníka České fotbalové ligy chrudimský AFK. Úvodní nápor hostů šanci nepřinesl. Naopak domácí hráč Ondřej Jelínek ve 20. minutě vyzkoušel z trestného kopu pevnost levé tyče chrudimské branky. Potom světla naděje i hostům, ale brankář Škorpík si s nebezpečnou střelou Dvořáka poradil. Úder přišel ve 32. minutě ze strany domácích. Lukáš Kotas si pohrál s chrudimskými zadními řadami, uvolnil Radka Ehrenbergera a ten podél brankáře Vlčka poprvé skóroval. Za minutu opět Kotas prověřoval brankáře technickou střelou. První půle zápasu skončila 1-0 a domácí měli našlápnuto k vítězství. Chrudimští se nevzpamatovali ani po přestávce. Druhý poločas zahájil Radek Ehrenberger únikem po pravém křídle a po centru vystrašil brankáře hostí hlavičkou Jarda Kabát. V 71. minutě poslal Lukáš Kotas míč unikajícímu Ehrenbergerovi, jehož přízemní střelu golman zlikvidoval. O 4 minuty později se Jelínek spolu s vystřídavším Pavlem Kotasem dostali do přečíslení, ale Kotas šanci neproměnil. V 77. minutě chrudimská obrana znovu zaváhala a po kombinaci Jelínka s Kotasem zvýšil na 2-0 podruhé v zápase Radek Ehrenberger. Závěrečná snaha hostů o zvrat přinesla pouze nastřelenou spojnici tyčí. Ve 3. kole poháru Českomoravského fotbalového svazu se na začátku září utká tělovýchovná jednota Svitavy s loňským vítězem poháru prvoligovou Slavií Praha.